Teď tady právě řešíme hrozně důležitou věc. Vymýšlíme, kam umístíme tohleto výčepní zařízení. A k němu připojíme tenhle ten sud, piva, který tam se nám dneska koupila. Když takhle ohledám ten prostor, tak zjišťuju, že to není jednoduchý vůbec to vymyslet, protože moc volného místa tady není. A říkám, jako tady je ideální místo, ideální prostě prostor pro to. Má to tady i jako dobrou energii, to cítím. Ale říkám, musíme se na nějaký ten stoleček. Asi se budu podívat do pokojíku. No, tohle by šlo možná. Jako pro lékař se to projevuje tak? Pro lékař se to muzice projevuje tak, že ty různý hudební nápady jsou už... Dobrý, no uvidíme ještě, jak to bude, jestli bude správně pracovat, jak má. Vidíme, no. Tak zkusíme to, jo. Dostal, jo, dobrý je to, podívej. Podívej, tak. No. Trošku tak, šup, a je to, hele. Co? To je podmírák. To dojde. Hele, tady je to legendární místo, kde se to natáčel ten Salamový Jarda. Počkej. Tady, přímo. Tady? Jo. Neuvěřitelný. Upadni ty. Ahoj, já jsem Salamový Jarda. Salamový Jarda. Jara se salámu. No a dokonce mám podobný brýle jako tenkrát. Ty krás. Neuvěřitelný. To je výzva, Jirko.